je to výborný. Tam máš šip? A tam se vleze, že je? No to je na 6 litrové. No tam můžeš a míní víc, že jo, v tom. Tam, když tam nalážete kosti, masa, to bude polívka. Tady ještě něco. Tam bude polívka na celé téhle. Co tam je? Jde po předvařením. Ten ventil, ne? Takhle je to.